Dovolte mi, abych poděkoval dnešním účinkujícím kolegy spolu vás, paní zbormistryni doprovodu a samozřejmě i našemu flétové Flantissimo. A samozřejmě dnešní předvánoční čas, tak blíží se nám ty Vánoce, tak bych vám všem popřát mnoho klidu, pohody a hlavně pevný výstup pro tohoto roku. Všichni zdraví a štěstí samozřejmě. Takže ještě jednou děkuji.